den, já vás vítám u série videorozhovorů pro server volbaprezidenta.cz a vítám tady pana Miloše Zemana. Dobrý den. Dobrý den. Co vás vedlo k zásadnímu rozhodnutí kandidovat na post prezidenta České republiky? Co bylo tím momentem rozhodnutí? Tak v zásadě to byly dva faktory. Prvním bylo asi 7leté přemlouvání mých přátel. No a druhým faktorem byl neutěšený stav české politické scény, který bych charakterizoval asi tak, že na této scéně se pohybuje stále více amatérů a stále méně profesionálů. Kdyby tam byli profesionálové, tak by mě asi přátelé nepřemluvili, ale tyhle dva faktory se slily dohromady a proto jsem tady jako kandidát na funkci prezidenta. Já sám sobě říkám candidát, protože je to stručnější. Jste pro zavedení školného na vysokých školách? Rozhodně ne, ale jsem pro zavedení velmi tvrdých penalizačních poplatků pro neúspěšné studenty. Protože si myslíme, že když někdo neumí studovat nebo nechce studovat, tak na vysoké škole nemá co dělat. Jste pro prezidentskou amnestii? Nejsem. Amnestie je něco jako plošná milost a já dokonce nejsem ani pro ty individuální milosti, natož pro plošné. Jaký máte postoj k bývalému členství kandidátu na prezidenta v komunistické straně, extremistických hnutích, po případě korupčních kauzách? No tak, když začnu od konce, tak ani moji největší oponenti mě nikdy neobvinili, že bych byl zapleten do jakékoliv korupční kauzy a to, že jsem si nic nenakradl, je doložitelné i mým životním stylem. Pokud jde o členství v komunistické straně, byl jsem v ní 2 roky. Vstoupil jsem v době Pražského jara jako student, tedy v roce 1968, a po 2 letech jsem byl vyloučen za nesouhlas se sovětskou okupací. Tenkrát se tomu ovšem neříkalo okupace, tenkrát to byl, tuším, bratrská internacionální pomoc nebo něco takového. Kde si myslíte, že je pomyslná hranice slušného chování politika? Co všechno si může politik dovolit a co už ne? Tak víte, tady je jedna z největších iluzí, co to je slušné chování. Slušnost v politice primárně znamená 2 věci. Za prvé schopnost se dohodnout a za druhé a především schopnost ty dohody dodržet. A jestli si myslíte, že slušnost znamená mluvit spisovnou češtinou, tak já se svojí zálibou ve vulgarismech vám řeknu, že spisovnou češtinou může mluvit i opravdový hajzl. Jak často a zdali vůbec chcete využívat právo veta? Já si myslím, že minimálně a víte proč. Podle ústavy má prezident právo účastnit se jak zasedání vlády, tak zasedání parlamentu. A tam přednášet svoje připomínky k projednávaným zákonům. No a když na tu vládu nechodí a před tím parlament nepředstupuje a pak použije práva veta, tak mně to připadá trochu zpozdilé, protože už dávno měl ty připomínky uplatnit řádným způsobem. Kdo vám daroval nejvíce podpory po případě finančních prostředků na vaši kampaň? Tak pokud vím, tak zatím jeden z největších dotátorů bylo občanské sdružení Přátelé Miloše Zemana, které existuje asi 5 let. To jsou ti přátelé, co mě přemlouvali k tomu vstupu nebo návratu do politiky a ti nám darovali 670 tisíc korun. Ale teď jsem seděl s jedním podnikatelem, jmenuje se František Gajdoš a ten je z Ostravska. A ten říkal, poctivě vydělaných a poctivě zdaněných 1 000 000 korun ti věnuji na tvoji prezidentskou kampani. Tak jsem se uklonil, byl jsem rád, že za to nic nechtěl, že to bylo z přátelství. No a doufám, že takový ještě přibudou. A poslední otázka. V době společenské krize, v době, kdy lidé příliš nevěří v politiku a nemají o ní příliš zájem, co můžete nabídnout voličům jiného než ostatní kandidáti? Co je vaše přidaná hodnota?
Tak víte, v době, kdy tomu někdo nevěřil, se mně podařilo, aby dvě nejsilnější parlamentní strany dokázali uzavřít dohodu, které se říká opoziční smlouva. Samozřejmě všichni neúspěšní politici na tuto opoziční smlouvu nadávají, protože hlavní vlastností neúspěšných politiků je závist. No a moje přidaná hodnota, kterou patrně opravdu nikdo jiný z protikandidátů nemá, spočívá v tom, že jsem prokázal, že dovedu politické subjekty přivést k dohodě, která notabene byla 4 roky perfektně dodržována.